Vole, přednost zprávě, mek. Co? Ty vole, jasně. Ty vole, co to je za hedo? On zastaví před přechodem na zelenou. Blinker doprava. A práz ho doleva. Najednou zůstal stát? To si fakt dělá prdel, vole. Satyho, musím to říct, bolin jste v pary, ale bez vás by to nebylo, dneska sedmá, to není možný, roky na ale kamiony strašně zdržujou, zakažte předjíždění kamionům. Sarkazmus alert, jo, kdyby náhodou. Světlu blbě. Vlastně jako, vole, ukazuje nějaký naše scénní stránky, jak jsou... Ne, to neukazuje, ukazuje to, co dává ten na internet, doslova. Já. V kontroverzní. To jistě bude. Nazdar. Je retardem. Hele, uděláme si takový test předvídavosti. Já to tady pauznu. Můžete si všimnout, že se blížíme ke klasickému kruháči a schválně zkuste napsat do komentáře váš tip, co si myslíte, že se na záběru stane. Surprise, motherfucker! Tak co, trefili jste se? Jak se tam zápek vešel, je mi teda záhadu. Thank you.
Hele, za to, že mě nenechá zazipovat, za to na něho být nakrknutej nemůžu, jelikož tady oficiálně zip neplatí, ačkoliv teda se naprosto běžně aplikuje. Ale co všechno tenhle ichtyl ještě předvede, no, pozvíte sami. To, můžeš to vypnout, prosím? Hurá! OK. Čo? Pičo, vy jste fakt čuráci, to není možné. Čuráci ženy polský, vole. Šofer. Hele, tady si můžete všimnout, že končí obec. Teď sledujte, co se stane. Ale jeboha. Jo, přesně. Nestane se vůbec nic. Ale byste nečekali, že by třeba jel. Všechno dobrý? Jasně, ty píčo, stojím tu jen tak z prdele. To by byla asi moje reakce, kdybych byl v jeho pozici. Šefe, lepší místo na přiletí už nebude. Nevím, na co čekal, ty pek. Ty seš fakt také čurá, to není možné, vole. No a pokud by vás zajímalo jiné připojení, které teda dopadlo podstatně hůře a kde jsem teda hodně brutálně pirátil, tak ho můžete najít v téhle kompilaci. Takže budu rád, když se mrknete.